Těšínské Slezsko je malebný kraj s bohatou nabídkou kulturních a sportovních zážitků a vynikající regionální kuchyní. Proto není divu, že setkání na pomoc cestovnímu ruchu s gastrofestivalem se konalo právě tam, v Dolní Lobné. Hlavním důvodem byl masový pandemický odliv zahraničních turistů. Zahraniční turisté k nám v podstatě přestali ve velké míře jezdit, což je velká škoda, protože nám vlastně zahraniční turista dělal velké obraty, velké peníze a my dneska, když hovoříme o cestovním ruchu, tak to je víc jak 10 miliard korun, které se točí v cestovním ruchu a to jsou peníze od pekařů, prádelen, samozřejmě restaurací a podobně. Když já tohle všechno nasčítám, tak v rámci České republiky to jsou obrovské peníze a my musíme nějakým způsobem předcházet tomu, aby to všechno jaksi spadlo nebo kleklo a musíme se zaměřit na toho našeho turistu, aby byl spokojen tady u nás. Lákadel, které může Moravskoslezský kraj nabídnout českému turistovi, je hodně a kraj se snaží, aby jich přibývalo a aby šli ruku v ruce s perfektními službami. Moravskoslezský kraj má celou řadu dotačních titulů na podporu cestovního ruchu, ať je to na podporu cykloturistiky, gastroturistiky, ať je to samozřejmě vodáctví, lázeňství, ale celá řada jiných projektů, které Moravskoslezský kraj podporuje, jsou to řadově desítky milionů korun, které jdou na podporu a naším cílem je samozřejmě dneska to nějakým způsobem vyhodnotit, zhodnotit a říct si vlastně další cíle, jakým budeme chtít jít, protože samozřejmě i ten trh, i ta situace se změnila, i ten klient je trošku jinak postaven. Na setkání zaznělo, že nejhorší na současné situaci je nemožnost cokoliv plánovat, protože pandemie má svá vlastní pravidla. Sotva jsme oželeli vánoční trhy, vznáší se mrak nad zimní sezónou a lyžařskými středisky.